Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme linku 1, konkrétně je to první jednička, kurz 1/1. Pojedeme odsaď ze Střelné hory do Kopras, takže je to docela dlouhá linka. No a už jsem si všiml, že jsme tady měli, a už mě to budí. Takže to jen odkliknu. No a všiml jsem si, že jsme jeli s T6 jenom jednou. A už je to docela dlouho, co jsme s ní ujeli. A fakt jsem jako T6 měl jenom jednou na tomhle kanále. Aspoň podle toho, co jsem si tam teda dohledal. No takže jsem se rozhodl, že dneska ji uvemu zase. Chtěl jsem vzít nejdřív Soulovus, jenže máme tady docela narvaný spoj. A celkově ta jednička je vždycky taková narvaná, takže jsem nakonec vzal soupravu. No nic, přesuneme se teda do kabiny a jdeme na jízdu. Tak, máme teda za 3/4 minutky odjezd, já si tady ještě dám směr dopředu. Zavřu si všechny dveře, teď jsem to aspoň trošku provětral tady. Tak a můžeme se teda rozjet. Už nám tam stojí lidi. Tak, opět to zase teda ovládám tu jízdu pomocí pedálů, takže doufám, že to bude všechno v pohodě. Tak, mohl jsem teda trošku rychleji ty lidi nabrat, protože se bojím, že zase budeme mít nějaký zpoždění. Střelná hora. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Tak a někdo z vás mi tam minule psal, že mu nějakým způsobem vadí, když otevírám dveře na poptávku. Což teda nechápu. Za mě je to daleko lepší způsob otevírání nebo odbavování celkově lidí na zastávce. Ale tak dobře, tak jsem si řekl, že dneska teda budu dveře ovládat pouze manuálně a to všechny zaráz. Takže dneska tady žádná poptávka probíhat nebude. Je pravda, že největší efekt to má asi v zimních měsících, kdy prostě z toho vozu aspoň neuniká takovým způsobem teplo. A naopak v letních měsících to má asi smysl samozřejmě u vozů, který mají klimatizaci, což my tady teda rozhodně nemáme, takže asi to nebude taková tak moc na škodu, prostě když budu otevírat všechny dveře. Ale akorát já třeba tu poptávku mám rád celkově tlačítka, když se něco mačká, a prostě já jsem taková hračička, takže vždycky mě ta poptávka přišla jako zajímavá. A ještě si z Brna pamatuju samozřejmě T3, nebo T3 možná ne, ale spíš K2, který ještě neměli to poptávkové otevírání dveří, tak to bylo vždycky takový zážitek, protože jinak všechny vozy už to jako, nebo většina vozů už to měla. U Střelnice. Tak tady to projedeme. Zastávka u stadionu. U Střelnice. Zastávka u stadionu. Tady nevím, proč to zahlásilo teďka dvakrát, ale OK. Budeme dělat, že se to tak nestalo. Celkově jsem teďka neměl nikdy s hlášením žádný problém. Jo, jak jsem si v té minulé verzi stěžoval, že to hlášení třeba blbne, konkrétně tady na lince 1, když jsem jel kolem zastávky u Střelnice, tak jsem vždycky řešil to, že to hlášení prostě najednou už pak přestalo fungovat úplně a nešlo ovládat ani manuálně. Ale od nové verze jsem nikdy neměl žádný problém. Takže doufám, že tady tohle byl jenom nějaký zvláštní bug a nebude se to opakovat. Tak, tady je zastávka u stadionu. Tak, ale nevím proč, tak hlášení teda asi nejede. Nevím, jak bych to hlášení měl teda... Jako, jo, zaprvé jsem teda zmačkl poptávku, ale protože jsem teď z toho takový zmatený. Bohužel teda mě to nehlásí. Tak, tady blinker. Tyjo, fakt mě to nehlásí. No, tak beru zpět. Když si teda zablokuju výhybku. No nic, když tak to dneska bude bez hlášení, no, co se dá dělat.
Tak, tady samozřejmě maximálně 10 km v hodině. Jedeme proti hrotu do oblouku. Tak, tady už můžu přidávat na 15 aspoň. A tady už stejně máme omezenou rychlost, mám pocit 20 za hodinu. Takže to budeme samozřejmě dodržovat. Tyjo, tak to hlášení z toho jsem teď trošku jako vedle, no. Fakt jako doteď jsem neměl ani jeden problém s hlášením. Ať už na autobusech, na tramvajích, prostě nikde, takže je to teda hodně zajímavý, no. Tak budeme doufat, že se to nebude v příštích videích opakovat. Tak, z 20 máme 30. Tak ještě počkám, až i ten Bčkovej vůz projede ten oblouk. Tak, ale dodržujem teda tu 30. Uvidíme, jestli se to hlášení, tyjo, jsem se lekl. Tady kolega, tak na něho bliknem. Chtěl jsem říct, že uvidíme, jestli se to nespamatuje, ale myslím si, že ne, když to nefungovalo tam, tak to nebude fungovat ani. A, hele. Nad řekou. Tak super. Příští zastávka, třída Kosmonova. Tak, paráda. Zastávka na znamení. Hlášení máme zpátky, otevíráme všechny dveře bez poptávky, opakuju, pro toho fanouška, který si o to psal. Tak, můžu zavírat. Tak jsem rád, že se to hlášení teda vrátilo. Protože v těch minulých verzích se mě stávalo, že to mám pocit zahlásilo dvakrát po sobě. A pak to přestalo fungovat úplně. Pak jsem prostě jezdil celou dobu bez hlášení. Ale jako to není, že by to bylo o jediný případ. Mně se to jako fakt stávalo, řekněme, každou druhou jízdu, jo. Ale tady se mě to teda nestalo ani jednou a vypadá to, že to v pohodě, takže tím líp. Tak, třída kosmonautů. Tady bychom si někdy mohli třeba natočit tu smyčku. Ale mě totiž nenapadá jako žádnej scénář videa, jak bych tu smyčku jako využil, no. Ale popřemýšlím o tom. Tak, tady mám znamení zastávku. Příští zastávka Hubáčovka. Samozřejmě už jste asi všichni viděli ty screenshoty z linky 5. Ta linka 5 vypadá fakt pěkně, tyjo. Jak to projíždí teda takovou tou krajinou. Ty scenérie tam jsou pěkný. Je to fakt, je to úplně úžasná linka. Fakt se těším, hned jak to vyjde, tak to musím natočit, protože teda a podělit se o to s váma. Protože věřím, že konkrétně tato linka, ta nová, tak bude pro někoho takovej ten klíčový bod, kdy se rozhodnou, jo, tu hru si koupím. Fakt jo, protože teda ta linka to nemá vůbec chybu. Ta jednokolejka, bude tam několik výhyben, že jo. Máme tam funkční železniční přejezdy, které budou reagovat právě na tramvaje, jako klobouk dolů, jo. Tak, tady z téhle strany jsem si nikdy nevšiml, jestli je tady nějaký omezení. Ale vypadá to, že ne, protože z druhé strany, z protisměru, když jedu jako od Hubáčovky nahoru, tak mám pocit, že tady někde je rychlostní omezení, ale tady jsem teda žádný nikdy neviděl, když jedu teďka tímhle směrem, ale tak OK. Tak, klasicky mám zpoždění. Hubáčovka, příští zastávka Novozámecká. Tak, čeká nás na Hubáčovce hodně lidí. No a ještě jsem vzal tu soupravu dvou vozů a nevzal jsem jenom ten solo vůz. To by nám asi nestačilo. Jako je pravda, že tolik lidí už jsem hodně dlouho nevezl.
Tady tohle prostředí té Hubáčovky je takový... nic moc. Ale teda musím říct pak po té Střelné hoře vlastně okolo zastávky třída kosmonautů. Tyjo, tak tam je to docela pěkný, jak jsme to teď projížděli tam. Jsou tam takový ty nezabezpečený přejezdy, vypadá to fakt pěkně. A tu smyčku bych chtěl nějak prostě využít, ale vůbec fakt nevím jak, no. Třeba mě někdy něco napadne. Tak. Tady takhle blinker vpravo. Krásně. A tady budeme mít rychlostní omezení určitě. Máme tam teďka volno. Jako ono nám asi vydrží, ale nevydrží. Tak, ale teď jsem si teda zastavil úplně k ničemu. Já teda musím maličko popojet. Protože já na ten semafor vůbec nevidím. Tak, paráda. Tak, pokud se teda nemýlím, tak tam máme 10. Jasně. Teď je to vlastně rozkopaný tady. A on je to zase rozkopaný i tady napravo. Směrem tam nahoru. Ne, to je jenom... To už je ten nový, to nový podloží tam pod tou výhybkou, ok. Nebo pod tím křížením. Dobrá, tak jo, takže teďka pojedeme hezky tady. Na Novozámeckou. A musíme na čočkách vyrazit takhle brzo. Protože máme tady ta rychlostní omezení 10 za hodinu. Což teda je to fakt pomalu. Dodržovat tady tu 10, to je oprus. Novozámecká. Příští zastávka. Tak ještě Bčko projede. Paráda. Tady ta silnice s tím tramvajovým pásem uprostřed na té lince 1 se mě vždycky strašně líbila. Fakt, jak jsou tady vysázený hezky ty stromky. A celkově i ty moderní zastávky, ty přístřešky a tak dále. Tam projíždíme takovej, sice možná pro auta trošku nepřehledný kruháč, ale vypadá to prostě pěkně. Je tady teda až moc semaforů, a tak jsme ve městě, tak to se dá čekat. Takže když tady chytnu na všech semaforech stůj, tak jako zpoždění potom už jenom nabývá, no. Tak jsem si mohl jako popojet tady trošku blíž, ale ono je to asi úplně jedno. Tady stejně chvilku budeme stát, tak paráda. Zase tak dlouho to nebylo, ale prostě do zastávky vyjíždíme z minutu a půl velkým zpožděním, takže... A možná kdybych trošku jezdil podle standardů dnešních řidičů, to znamená trošku na to šlápnout, tak bych tak velký zpoždění neměl. Křižíkovy sady. Jako někteří řidiči s těma šalinama v Brně jezdí fakt jako strašně. Jak hovada prostě, to se ani jinak nedá říct. Hlavně hodně řidičů nenechá aj třeba nějakým prudkým obloukem. Nenechá prostě projet to Bčko, jo, ten Bčkový vůz. Takže oni tam vždycky sice najedou nějak tak pomalu, projedou tím Ačkem a pak to Bčko tím druhým podvozkem, když se třeba bavíme o té trojce, tak tím druhým podvozkem na tom Bčku, tak tyjo, najednou ta zatáčka se tak jako vybere strašně rychle a lidi prostě úplně vzadu v tom Bčku, tak tam lítají, jako jo. Ale to nedělá jako jeden řidič, to dělá fakt hodně řidičů. A tak každý máme jiný driving style. Křižíkovy sady. Příští zastávka, náměstí Osvobození. Tak, tady máme vyplý semafory, takže už docela dlouho, takže aspoň tady nebudeme nějakou dobu čekat a nemusíme tolik spěchat s otevřením, nebo teda s tím, že musíme rychle zavírat dveře.
Spíš se bojím, jak nám to tam padne u toho divadla, no. Nebo teda tady teďka na tom náměstí. Tyjo, jak se to... Jo, náměstí Osvobození, teď to tam vlastně vidím. Tam je to vždycky úplně na pytel, protože tam jsou dva semafory za sebou. Mám pocit teda, doufám to říkat dobře, ale myslím si, že tam jsou dva semafory za sebou. Takže na jedných čočkách vám musí padnout volno, na těch druhých taky. Ono je to sice jako synchronizovaný, ale někdy to je tak jako na pytel, no to uvidíte. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Bělovarská. Ne, tak já tady vidím jenom jedny čočky. Jo, teď nevím, jestli je to přehozený dobře. Jo, je to přehozený dobře, takže si to jen bloknu. Tak, a já jsem si zastavil úplně na nic. Já tam sice vidím tu čočku, že jo, na to stůj, takže... Teoreticky, až ona zhasne, tak já můžu... No, není to úplně pravda, protože... mi to může padnout doprava, takže já si takhle najedu ještě... takhle dopředu. Tady už tady nikdo nastupovat nebude. Z toho druhého směru to vlastně tak je, že tam jsou dvoje čočky za sebou. Jedny slouží vlastně před tou výhybkou, na, když se jede směrem na nádraží. A druhá potom, druhá čočka potom nás pouští skrz tady tuhle křižovatku. Tak, jeden proti hrotu rovně, takže si tady dáme 15, to je hezky. Tak a tady už můžeme vlastně 30. A teď už jsme za výhybkou, takže na to se šlápnu. Tak, jak, tyjo, my vezeme 107 cestujících, tak to je docela mazec, ale. Bělovarská, příští zastávka, Brigádnická. Tak, tady teda hodně lidí vystoupilo. A tak tím líp. Viděl jsem na nějakým videu z nějakého veletrhu, že pražský dopravní podnik, doufám, že to říkám dobře, že to je pražský dopravní podnik, tak má k dispozici trenažer, který vlastně funguje na SIMTu a je tam normálně reálný ovládací pult z tramvaje. Vypadalo to jak z T6. A tyjo, to bylo hodně hustý. To musí být jako fakt krutý, když si to člověk třeba takhle dokáže i podle mě postavit doma, jo. Sežene prostě nějaký starý díly z tramvaje. To by bylo moc dobrý. Ale to asi u mě nikdy neklapne. Brigádnická. Příští zastávka. Muzeum. Nevím, proč jsem mě zazvonil. Celkově teď se dělaj, já jsem viděl i od nějaké firmy, že udělala jakoby tracking wheel. Fakt jako dobrý volant k počítači, určený prostě třeba na Eurotrucky, protože tam je zaprvé ten volant má takový menší sklon, je prostě víc jakoby na placato, nebo na ležato. A má i normálně páčky pod volantem jako na ovládání blinkrů, z druhé strany ovládání toho retardéru. A fakt jako vypadá hodně dobře, že ten volant prostě stojí nějakých 12 tisíc, jo. Což jako to je... Není to zas tak moc, jo. Když se třeba potom bavíme o nějakým volantu značky Fanatec, tak je to samozřejmě zase na jiné úrovni. Ale právě máme tady už první volant určený právě pro třeba Eurotruck Simulator. Všichni vlastně tento volant zkouší, jo. Tak je to Tracking Wheel, že jo, Eurotruck Simulator. Je to nejznámější trackingová hra. Chápeme se, ale třeba by mě dávalo smysl, kdyby nějaká firma vyrobila nějaký prostě fakt jako pult pro
ovládání jako tramvaje, protože tramvajový simulátory celkově už jako existují v docela hojným počtu a zdá se mi, že poslední tady 3-4 roky se právě ty tramvajový simulátory hodně rozšířily. Takže podle mě by to, tam jsem měl stůj, bohužel už jsem to nestihl dobrzdit. Takže tam by to jako mohlo být taky docela dost zajímavý. Samozřejmě hodně lidí si tvoří takový ty homemade pulty. Muzeum. Příští zastávka Karoliny Světlé. Máme vlastně i pulty na ovládání třeba farming simulátoru. Mimochodem farming simulátor jako taky hodně zajímavá hra. A pamatuju si, že jsme měli s kamošem nějakou farming simulátor, to byla myslím 2014, 15, něco takového. A jako hráli jsme to skoro každý večer prostě, jsme si vytvořili server a tam jsme jako spolu hráli, byla to fakt sranda, tyjo. Člověk by si řekl, tyjo, nějaký blbý farmaření, traktory, kombajny, ale byla to jako fakt to byla velká sranda. Co tady valím do té zastávky. A je to potřeba, protože nevím, jak nám tady teďka vyjdou ty čočky. Přehodím výpku. Příští zastávka Evropská. Zase jsem zazvonil. No jasně, teď nám padly čočky, ale bohužel teďka se tam nedostanu, takže No, takže bohužel tohle jsem nestihl. Takže můžu tady dát aspoň blinker. Tyjo, já jsem tak přemýšlel, že já jsem teďka vůbec nedával blinker. No, ono tady není potřeba, no. Člověk jede furt rovně. Nemusí dávat blinker do zastávky, protože má samý zastávky, že jo, na ostrůvku, takže jako jo, no. Jsem přemýšlel, jestli mám popojet trošku dopředu, ale asi ne, asi bych to nechal takhle. Tak, kolega nám na lince 2 jede zleva od nemocnice Vřesiny na hlavní nádraží. A teďka to asi ještě pustí ty auta zprava, že? A to bychom už mohli taky dostat volno vlastně teoreticky, no jasně. Tak, opět teda do oblouku proti hrotu, takže 10 za hodinu. 10, ne 12 ani 11. Tak, pohodka. Tady zase lehce zrychlíme. A tady jsem si taky nikdy nevšiml té omezené rychlosti. Ale máme tady 20. Tady na tom přejezdu. Takže bacha. No a tady uvidíme, co nám padne na té předvěsti. Nad tím tam máme stůj, takže já to nebudu nějak úplně brutálně tady honit. A tam už padá oranžová, nebo ne? Jo, a už máme volno. Na Evropské končí jedna alternativní trasa linky 1 a je to taková zajímavá konečná, jak jsem vám říkal v nějakým minulým videu, tak je jako hodně ta konečná tady předělaná od nové verze. A jako když si chcete zajet takový kratší spoj té linky 1, tak je to super. Evropská. Příští zastávka Okrasy, nápravně výchovní ústav. Protože přece jenom ještě to chvilku trvá, než dojedete potom do těch Kopras. Tak, ale tady teda po příjezdu už máme 4 minuty zpoždění, to jako není vůbec dobrý, takže zavíráme. Trošku popoženem paní, která tam nastupovala. Tak, bloknout výhybku rovně.
protihrotu rovně, takže 15 za hodinu. Tady ten nový model těch T3 je fakt jako úžasný. A se mě tam hrozně moc líbí ty zvuky. Ty zvuky jako fakt jsou dobrý. Tak, tady máme takový tramvajový most. Docela dost velký most, jako tyjo. Já si myslím, že to je inspirovaný Prahou, tady ten most. Ale možná kecám. Každopádně to muselo být, nebo v reálu by to bylo strašně drahý na výstavbu tady ten most, ale jako brutálně. Koprasy nápravně výchovní ústav. Já už si to ani pořádně upřímně nepamatuju. Jak tady ten zbytek linky jedna vypadá. Trošičku si vybavuju tu konečnou, ale je pravda, že linku jedna do těch kopras jsem jel jenom párkrát, co se týče videa, a takhle mimo kameru jsem to nejel, tyjo, nebo jel jsem to asi jednou. Fakt jako vůbec to nejezdím, no. Teďka je ten tahák samozřejmě linka 3 a mě teda ta trojka pořád neumrzela, takže linku 3 si občas mimo kameru, když na to mám fakt čas, tak si zajedu aj sám. Takže to mě jako pořád hodně baví. Tak. Koprasy, nápravně výchovní ústav. Příští zastávka Hejrovského. Tady máme taky semafor pro předvěst. Tak, na předvěsti máme hezky volno. Trošku to tady nesedí, protože tady na předvěsti je volno rovně, tady je volno doprava. Takže lehoučce to tak jakoby nesedí. Na té předvěsti by podle mě taky mělo být jakoby volno doprava, protože ta předvěst znamená, co za pár okamžiků se zobrazí na tom hlavním semaforu. Proto je to předvěst. Tak, Hejrovského, a to si myslím, že je předposlední zastávka, pak už bude pouze ta smyčka Koprasy. Hejrovského. Příští zastávka Lidická. Lidická, aha. Tak ještě to není předposlední zastávka. Tak, už tam máme všechny venku a vevnitř. Naproti máme kolegu s kačenou. S krásnou modrou kačenou. Tak ho pozdravíme. Tak, tady už je taky vyplej semafor, takže to můžeme hezky provalit, ale bacha, tady máme hned také zastávku, tyjo. Jsem si jí málem ani nevšiml. Zastávka Koprasy. Tyjo, tady vystupuje lidí. A tak nakonec do Kopras jede hodně lidí. Lidická. Příští zastávka Koprasy. Konečná zastávka. Teď já taky moc nechápu, proč se to takhle ohlásilo tak debilně dvakrát po sobě. Tak hodí nám to volno, když tam je teda červená. Pro auta. Nebo tady teď všichni budeme stát jak trubky. Asi všichni budeme stát. Jo, tak autíčka ještě dostanou volno.
Tak si tady chviličku počkáme. Jako vždycky. A teď už tady nic nejde za náma, tak už by nás to mohlo jakoby teoreticky pustit. No, krása. Tak a tady je naše konečná, zablkuju si rovnou výhybku rovně. Tak, koprasino, krása. Takže, ježiš, já jsem zazvonil. Takže já si dám jízdu bez cestujících. Vidím, že už všichni vystoupili a dáme si tady krásně zase na paneli přestávečku. Tak, výhybku máme bloklou, takže můžu vyrazit kupředu. Smyčka je tady relativně velká. Tak já si myslím, že bude krásně stačit, když si tady takhle najedu těsně před tu zastávku. Tak jo, takže my už jsme teda tady, takže já si jenom takhle vyřadím směr. Můžeme si vypnout světla a otevřít přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video ze Simtu líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud máte naopak nějaké připomínky, napište tu dolů do komentářů. Já jsem Daven, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.